Nazdar kolící, dneska jsme v Českých Budějovicích v areálu vodních sportů na jedný z posledních zastávek Cool High Jump Touru. Za mnou už týpci skáčou ze 6 metrů různý skoky do vody, no ale k vidění je tady toho mnohem víc. Jsou tady naši přední skokani, kteří známe z high jumpu z Říměždic a skáčeme tady z platformy, která je vysoká více 6 metrů a vypadá to fajn, přišlo hodně lidí, povedlo se počasí a je to paráda. A aby se v Budějkách zabavil každý, no i ten, kdo se bál vysokých skokanských můstků, organizátoři připravili bohatý program. Zrovna dneska tady máme workshop na raftech, pak tady jsou i paddleboardy, takže když budou chtít lidi, můžou si to vyzkoušet. A po vodních radovánkách všichni obdivovali mistry skoků. Letošní Cool High Jump Tour už má za sebou dvě kvalifikační kola a Český Budějovice byly třetí. Jak v Havířově, tak v Ústí se našli nějaký nový tváře, nový skokani a jsme s nimi v kontaktu a myslím si, že příští rok se na ně můžeme těšit i tak na našem kempu, ale i v Římkách. Jak se vlastně takový skok hodnotí? Ono to se řídí podle několika zásadních faktorů, jsou různé obtížnosti skoku, provedení a důležité je dopad. Takový jedno pravidlo je to, že skokan by měl co nejmíň vyšplouchnout vodu. Takže čím méně cákáš, tím víc bodíků máš. Ovšem ne každý skok se vždycky povede. A takový solidní nechtěný placák je na světě, respektive na hladině. No tady se mi to ještě nestalo, ale z těch 10 metrů se mi to právě jako stalo. Ale jako je to v klidu. Tady z té výšky to ani moc nebolí, takže jako dobrý. Z kolika tak standardně skáčeš? Já skáču standardně 12 metrů, 16 a 20. No a teď už nás čeká jenom velký finále. Čau všichni, 22.8. se vidíme na Smíchovský náplavce, kde bude obrovský doprovodný program, budou tam ty nejlepší skokani a skokanky a chci tě tam prostě vidět. Čau! Cool.